Pamatuješ, jak jsem tě zmlátil? Bylo mi 9. Právě jsme se kvůli tomu nože. Protože malým dětem do ruky nůž nepatří. A co si pamatuju, tak si dostal na držku ty. Nikam se stěhovat nebudeme. Padej ven vychladnout. To nemáte dost? Nerozumělé si padni. Nebo uděláš co? Kluci, odneste to dolů. Dáme si to na barák, ať vědějí, s kým mají tu čest. Ozbrojenej odpor je jediný, co na ty svině platí. A co chcete dělat? Škodit jim tady. Jako to dělal táta Náčku. Kde jsi to vzal? Bacha! Výzlárně v Chlumci je zbraní dost. Vezmeme si, co potřebujeme. Co se do prdele stalo? Kdybys to neudělal, udělá to on. Prostředí vás na hranicích. Jsou ve východním Německu. Štázi si vyžádala člověka od nás. Víte, proč jsme se prostřílili z Ukra? Protože to nečekali. Thank you.